Aktuálně se nacházíme v prostorách Padel Klatovy, nového sportoviště v Klatovech, které má dnes slavnostní otevření a probíhá tu VIP turnaj hvězd. Přijeli legendární fotbalisté jako Koller, Šmicer, Vízek, Siegl. Sehrávají tady s místními borci zápasy. Hra padel se hraje v podstatě velmi podobně jako tenis. On je to taková kombinace tenisu a skvoše. Jde o to, že se hraje na tomto kurtu, který v podstatě má kolem sebe skleněné a pletivové takové panely, od kterých se může ten míček odrážet. Počítá se to velmi podobně jako tenis a hrají vždycky 2 na 2. Velký posun, co se tady vlastně událo, ten areál, takže jsme rádi, že tady můžeme být. No a je to bitva, no, takže hrajou naše první jedničky, Honza Koller a Láďa Šmicer proti vašim jedničkám, takže já věřím, že to bude krásný odpoledne, nebo dopoledne a celý den. Máme tady krásný zastřešený kurt, musím říct, že to je krásný tady a jen houš takových víc center. A já jsem velký padelista, už to hraju přes 10 let a je to super, atmosféra výborná, takže paráda. Je to lehčí než tenis, hraje se to 2 proti 2, takže ten kurt je menší, pomáhají ty mantinely, raketa se lépe ovládá. A když si dáte 1,5 hodiny, tak opravdu se u toho spotíte, můžete se na mě podívat. To je krásně udělaný, hrál jsem s Honzou Kollerem proti místním klukům a Honza už je skoro profi, ten už jezdí po světě, takže mě ved výborně, já jsem se jenom přidával a zvládli jsme to, ale krásný zahrání, čekáme ještě dalších pár zápasů a těším se na to a tenhle sport je opravdu něco, co teď letí a je to zábavný, takže proto ho hraju a moc se mi líbí. My tady v tom našem areálu máme tedy 2 kurty na tuto hru plus kiosek, kde si lidé můžou dát si výbornou kávu, pivo, případně si dát něco dobrého k jídlu. Pokud by tento sport někoho zaujal, určitě doporučujeme zajít se sem podívat, vyzkoušet, všechno vybavení jsme vám schopni půjčit, případně lze raketu a míčky i zakoupit a máme tady 3 certifikované trenéry, takže je možné si i zakoupit lekce, pokud by chtěl někdo třeba vysvětlit techniku nebo pravidla, jsme velmi nápomocní a k dispozici, kdykoliv sem dorazíte. Tento sport má velkou výhodu v tom, že se dá hrát celý rok. Samozřejmě nejpříjemnější je to v průběhu léta, kdy je teplo, ale tím, že my máme jeden kurt zastřešený, tak se dá hrát i v dešti, dá se hrát i v chladnějším počasí a není to vůbec žádný problém. Pokud by to někoho zaujalo, může se přijet podívat sám přímo sem do CMS Klatovy, případně se může podívat na naše sociální sítě Padel Klatovy anebo na webové stránky www.padelklatovy.cz.